Vážení televizní diváci, vítám vás u třetího vysílání televizního studia Epigon v roce 2010. I v dnešním bloku reportáží se dozvíte mnoho zajímavých informací z Vimperska. Přeji vám příjemné sledování našeho zpravodajství. Na úterý 12. ledna svolal starosta města Vimperk Pavel Dvořák společně s místostarostou Bohumilem Petráškem tiskovou konferenci. Přítomní novináři byli mimo jiné seznámeni se závěrečným účtem města Vimperk za rok 2009. Jak město v loňském roce hospodařilo, kolik finančních prostředků zbylo z rozpočtu roku 2009 a na co budou použity, se dozvíte v následující reportáži. Takže máme už základní čísla o hospodaření města loňského roku. Můžeme říci, že se nám velmi vyplatila ta finanční disciplína, na kterou jsme skutečně dbali a kterou jsme zdůrazňovali průběhu celého roku. Takže díky tomu, že jsme takto to kontrolovali, tak stav na účtě na konci roku byl plus 39 milionů. Z toho do rozpočtu vracíme už plánovaných 9,5. Jsou tam nějaké 1,5 milionu vratky na sociálních platbách, co vracíme. Čili v podstatě máme pro první období ve Vimperku k dispozici zhruba 28 milionů korun. Na poradě, kterou jsme měli minulý týden, jsme rozhodli o využití zhruba 19 milionů na akce, které máme připravené projekčně nebo grantově. Takže jsme rozhodli, že do těch věcí teď tyto věci jsou konkretizovány a prvních měsících jara se uskuteční. Pokud se týká jednotlivých projektů, takže za 6 milionů jsou akce, které jsou zahájeny, vyvolané, které jsou projekční a které bylo potřeba zaplatit z minulého roku. 6 milionů. To jsou věci, které jsou to projekty na komunikace, rekonstrukce silnic, chodníky, investice a tak dále, pitná voda, investice. To jsou věci, které jsme odložili a které splácíme letošní rok. Z nových investičních akcí 4 miliony jsme uvolnili na chodníky, rekonstrukce a generální opravy chodníků, z nichž naprostá většina bude na sídlišti Míru, tam je to v hrozným stavu. Dále jsme uvolnili 3,5 milionu na parkoviště bývalé tržnici. Dále jsme rozhodli o úseku opravy vodovodu a kanalizace za 2 miliony v oblasti Brantlova dvora směrem nahoře. A dále jsou tady některé menší akce týkající se oplocení mateřské školy 1. máje, mateřské školy Klostermanova, sportovní hřiště na sídlišti, 1 milion korun na tepelné hospodářství, což je z hlediska smlouvy s AG Teplo, něco na granty, na kofinancování grantů Českého kraje. Součet je tady kolem 19 milionů, na který dneska máme a jsme připraveni do toho jít. Na ministerstvu zemědělství jsou to hlavně náprava povodňových škod, kdy vlastně ministerstvo zemědělství do dnešního dne, aspoň pokud to nevyhlásili dneska ráno, tak nevyhlásili žádný dotační program na nápravu těch povodňových škod, kde potřebujeme investovat prostředky do opravy vodovodů a kanalizací. A na ministerstvu pro místní rozvoj ještě máme dokončení některých, nebo máme tam 4 žádosti na nápravu povodňových škod a potom budeme žádat ještě o některé komunikace. Konkrétně se jedná o Sodovou ulici, kde v podstatě ji potřebujeme zrekonstruovat, včetně těch toalet, které jsou pod tím, takže tam je to. Zápis dětí, které od 1. září 2010 zahájí povinnou školní docházku, se na obou vimperských základních školách uskuteční v pátek 5. února od 13 do 17 hodin a v sobotu 6. února od 9 do 11 hodin. Podrobnosti k zápisům na obě vimperské základní školy nám prozradil Miloš Beneš. Zápisy k povinné školní docházce v obou základních školách, tedy v základní škole TGM i v základní škole ve Smetanově ulici, proběhnou 5. a 6. února. 5. února, což je v pátek od 13 do 17 hodin, a 6. února, což je sobota, od 9 do 11 hodin.
Zápisy se týkají všech dětí, které v období od 1. září roku 2009 do 31. srpna 2010 dosáhly nebo dosáhnou věku 6 let. Rodič musí přinést rodný list dítěte a svůj průkaz totožnosti, čili občanský průkaz. U osoby, již bylo dítě svěřeno, pak ještě také rozhodnutí soudu o této skutečnosti. I na tuto skutečnost zákon pamatuje a umožňuje rodičům, jejichž dítě z nějakého důvodu nesplňuje předpoklady k zahájení povinné školní docházce, požádat příslušnou školu, tedy potažmo pana ředitele, o roční odklad. K této písemné žádosti musí ale doložit příslušné doporučení buď z pedagogicko-psychologické poradny nebo od odborného lékaře. O této skutečnosti možnosti odročení plnění povinné školní docházky se také rodiče dozví u vlastního zápisu. Při této příležitosti bych chtěl upozornit rodiče dětí, které v loňském roce získali ten roční odklad, že je jejich povinností přijít v zápisu v tomto novém letošním termínu. Zápisy jsou povinné. Jednak tuto povinnost rodičům a zákonným zástupcům, kterým bylo dítě případně svěřeno soudem do péče, určuje školský zákon. Tento zákon ukládá rodičům dětí, které dosáhnou tohoto věku 6 let v daném období, přihlásit je k plnění povinné 9leté školní docházky. Pokud by rodič nebo teda ten jiný zákonný zástupce dítě nepřihlásil k plnění povinné docházky, což se následně zjistí na městském úřadu, který porovnává seznamy dětí, které byly přihlášeny, se seznamy z výpisu evidence obyvatel, čili z takzvané matriky, tak zahajuje s těmito rodiči správní řízení podle přestupkového zákona, kde vlastně podle paragrafu 31 tohoto zákona se rodič vystavuje určitému postihu za nesplnění této zákonné povinnosti. Tou novinkou je vlastně skutečnost, kterou definuje ve své novele školský zákon a která platí od 1. ledna letošního roku a týká se takzvaných velmi nadaných dětí mladších 6 let, kterým tato novela umožňuje hlásit se k přijetí k povinnému školnímu vzdělávání v podstatě o rok dříve, než tomu zákon ukládá. Čili prakticky vzato už i 5leté děti, respektive rodiče 5letých dětí, které jsou nějakým způsobem výjimečné, nadané, mohou tyto děti přivést k zápisu a žádat o zapsání k plnění povinné školní docházky. Protože ale jsou to přece jenom děti o rok mladší, bude k této písemné žádosti nutno doložit ještě další dokumenty. U dětí, které se narodily od 1. září do konce kalendářního roku, rodič musí ještě doložit doporučující osvědčení